Isso, né? Tudo isso, né? Vai pro chefe? Isso, né, Bri? Tudo isso, né, Bri? Sim, isso. Vou mandar pra ele. Vocês são masco? Mam? Uma roupatinha, né? Seis, Para povoinha. Como é isso? Oh, yeah. Oh.
Это. О. О. Signal. Все нехам. To kousek, joj. Ježíš znova. Jsi na ajíčka. Do prdele.
Só tá ali. Aí era como yes. Features bono boot. Ještě to budou tady kokoti ty ojíčka. Ojíčka se úplně hojí. Tady patlání. No, konečně. To bylo to. Zatě. Masku. Co to je? Překlík nebo co? Dneska. No. Tak. Foťák. Co dělá ten foťák? Fotí? Asi jo. Jo. Myslím tam. Máš? Máš. A? Bohroš? Ještě hlas. Německy? Tu je hlas. A to je jedno. Stařec a moře. Kde jsi já? Šenské nějaké. Můžem! Bohroš? Připraven na rozkaz. Čekám. Bohroš, to ty nevím. Čekám, čekám. Připraven. Může. Připraven. Nečekej. Připraven. Připraven. Čekám. No. Hovno. Připraven. Hovno. Čekám. Hovno. Připraven. Hovno. Můžem. Hovno. Můžem. Na balení? Hovno. Čekám na rozkaz. Připraven. Ne? Čekám. Čekám. Můžem nebo nemůžem? Můžem. Můžem. Ty chceš? No, je to tři. Čekám. Nemůžem. Nemůžem. Druhý velí první. Tam cíl můžu pálit. Třetí velí první. Čtvrtý velí první, pátý velí první, šestý velí první, sedmý velí první, osmý velí první. Ready.
Devátý velí první. Desátý velí první. Jedenáctý velí první. Dvanáctý velí první. Třináct velí první. Ready. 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 První? Čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, nástup. Co se tam zabrh? Standing by. Jebát. Ready. Standing by. Waiting. Standing by. Co? Tak. Jele. Co to je? Kde je devítka? Devítka? DTP? Další? Devátý, jako řidič. Copy. Co to je? Co je? To je blbec. Ne? Aha. 12, 13. Třináctku. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý.
jede vlak? Nebo tak? Kde se ho? A kde ten třetí? Nevidka. Ježiš Kristu. Nevidka. Jak mu dám příkaz? Thank you.
třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý. Vystoupit. Roger. Waiting. Dajte. Standing by. Kleze. Ready. Standing by. Standing by. Waiting. Ready. Standing by. Standing by. What's your position? Rojnice. Rojnice, hlupí. Čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý. Moment. Tank, 300 meters, northeast. Tank, 400 meters, northeast. Thank you.
Asi. Asi. We got a man down. We lost one. That's a tell you. That crap. No, we pushed him. No. Tady. Waiting. Co tu máme? Patrně. Opa. Mina. Čtvrtý, hlas se! Sedmý, hlas se! Relaci. Tak, všichni mrtví. Helikopter, one click, east! Hej, je střelec. Dlouhá šer. To bude střelec sama, ne? No. Nic.
Is that W? One down! One down! Auto s raketou. Co dál? Co včím? Co to tam? Co je tam? Co to nejlepší, ne? Snad to vylepšit. Thank you.
Tady je něco. Tak kde to je? Zero! Awaiting orders. Standing by. To mě to zabilo. To je za... Dana mě zabila? Co to je za blbost? Vůbec piču... Nebo ne... Co? To je sebevražda s tím stílem? Sebevražda? Nebo ne? Go hovno, to mi teď zajebal. Já se, kolik jich tam je? Co to je? No, co je tam nechal? Two, join group. Three, join group. Four, join group. Five, join group. Six, join group. Seven, join group. Ready. Eight, join group. Ready. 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 Stand up in. Get in that vehicle. Copy. Standing by. Waiting. Ready. Ready. Standing by. Waiting. Waiting.
Co tam? Disembark. Welcome. Jaka sytuacja? Standing by. Waiting. Standing by. Ready. Waiting. Nie. Czekno? Move 600 meters southeast. On the way. Jeszcze na pusku mi lupi. Move 600 meters south. Understood. Dalej pójdę. Tank 400 meters southeast. He's down. Co tam za zmaim? Sakra, tank. No tam słyszymy. Jak? Tam jest tank. Tank, 100 meters left. Said mi, hlas se. No. We lost one. No kde left? V leftu, vole. Kde je? Tam. Ani ho dolů. On jde dolů. Snad. Já je ujel. On stojí? Půjde zpátky, ne? Napínavé odkrenky. Nesí. Mám rád. Za tou zatačku. Dělej. Neujem. I see movement. Tank 800 meters bearing 015.
Come here. Kde jsi, Bošu? A já to objíždí. Kam je? Tam je. Rychle, rychle. Bože. Další slyším. Tady nebude. Družstvo, přesun na pozici. Něco jede. Už jede něco. Zleva? I see movement. Tank, 400 meters, southwest. Já vím, že tam je. No, už jsou po smrti. Bože. Tady si teda. Druhý, jak se na tom? Třetí, hlas se! Čtvrtý, jak se na tom? Pátý, hlas se! Šestý, jak se na tom? Osmý, hlas se! Máme raněnýho. Druhý, to schytal. Kurva. Třetí, to schytal. Čtvrtý, to schytal. Sakra. Pátý, to schytal. Šestý, to schytal. Máme raněnýho. Osmý, to schytal. Sakra. Všichni. Kde to bylo? Tak něco jde, bacha.
Jo, dolů zase. Ne, on jede nahoru. Čekaj, čekaj, čekaj. Rychle! Může. Lizzy. Kam je? Tam. Ježíš. Ježíš. Vem to. Makej. Slož to. Tak se mě střelec, blbe. Rozmož to, nech to tam. Kde to mám? Ale nevím, kde to bylo. Poslední. Nic se padá. A už. Tam načteme něco? Co to je? NDR? Amobak? NDR? Plus. Až mám pěchotu. Kde ne? Jde na hovno. Nejde. Sakra, nemám pěchotu. Pěchota. Nejde. Jo. Tady. No, masku? Druhý velí první. Třetí velí první. Čtvrtý velí první. Pátý velí první. Šestý velí první. Sedmý velí první. Osmý velí první. Devátý velí první. Desátý velí první. Jedenáctý velí první. Ready. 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 Contact. Fast mover. Half a click. Northeast. Ready. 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 Co je? Pojďte. Pojďte. Co to je, hejno? Ano.
družstvo. Pohyb první. Jich. On the way. Všichni tam. Tak dole. Tak běžte. Kam jdete? Kam jdou? Ježíš, kam jdou? Družstvo, ticho kurva! Večko! Než tam dolezou. Tak. Mravenci. Report position. Já nemůžu. Kde jste všichni? No pojďte. Udělám si fotku. Jdeš fotku? Já mám fotku. Co je to obešlý? Že by inteligence? Nějaká? Rychle, přeběhni to. Není sil. Malý, byl plak malý. Ne. To zase všichni chcípnou. Tam nechci ty čtverečky, jak se to dává? No prdele. Hodně. Družstvo, zpátky! Solid copy. Všichni, plně. Covering fire!
Africkém. Co je ten? Malá. Vidím tam. Co tam lezete na tu planinu? Ne, nuky. Letectvo, ale hoď to na ten barák, sereš. Zabije taky. I've got a visual. Tank, 300 meters southwest. A to hodil kam, jako. Contact, tank, 300 meters southwest. Contact, tank, 300 meters bearing 2-1. Kde? Zero, zero, zero. Ježíš. Ready. Vlastník. Do vlastník. Jsme posrali. Take cover. Roger that. Shit, we got a man down. Berem blíž. Zamko? Níši. What's your status? Go, sit red. Dan, what's your status? 11, sit red. Contact, man, not a clean. Shots and sirens. Keep that mission, man, not a clean. Shots and sirens. He's dead! Pěchotu. A, mám? Jel dva. A zpátky.
join group. 3, join group. 4, join group. 5, join group. 6, join group. 7, join group. 8, join group. 9, join group. 10, join group. 11, join group. 12, join group. 13, join group. Report position. Ready. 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 Area clear. Ready. Ready. Moving. Danger. Lovci tanku. Covering. Go. Move out. I'm covering. Go. Covering. Go. Okay. Let's go. Form diamond. Moving. APC. 100 meters. Front. Rovný diamant. Bože, osud. Form line. Rovno. Čeká. Report position. Move out. Okay, let's go. Dobrý. Sedí mi. Sedí. Přebijím! Je to střílejší, ne? Auto. Všim na bot. Zabijím. Jedenáct. Hlas. Zero, zero, zero.
Yeah, I... Ready for orders. Mám cíl, můžu pálit. 200 metrů. Soldier, 75 meters, front! Ustříliš. Ustříliš. Musím nabít. Musím nabít. Tam. Čtvrtý, jak se na tom? Nedal to. Tam je. Musím nabít. Šestý, hlas se. Konečně. Nemáme. Musím nabít. Ještě nabíj si to. Nabít? Něco jede, ale... On the move! Přebijím! Tank. Cíl můžu pálit 100 metrů. Nemám cíl. Chci taky. Přebijím! Go, I'll cover! Tam je chata? Pohyb první, jich. On the way! Ten.
Damn it! 100 meters. Target down. AT soldier, 200 meters. Run. Soldier, 100 meters. Right. They crashed. Družstvo, pohyb první, jich. Copy that. Hey, 200 meters, right up ahead. What the fuck do you mean? Ready. Tank, 200 meters, just up ahead. Team. Man, what happened? Just up ahead. We got a man down. Ay, caramba. 0-0. DTPčko. Rifleman, half a click, northeast. Take cover. Wilco. Got him. Hostile now. Report in. Over. 13. Sit rep. He's hit. Man down. Cover me. Reloading. Reloading. Contact. Parachute. Yeah. Let's do it. Contact. Soldier. Cover me! Reloading! Co se trefil? Hovno. Netrefil. Nebo na testo, ne? Tak to tam mrdnu. Tam to hlubnu. Man, 200 meters, right up ahead! Rifleman, 200 meters, front! Oh, Rifleman, 200 meters, front!
vertical left, 200 meters, front, tank, 200 meters, right up ahead. We got a man down. Yeah. Man down. Nie ma. Może. Ty nic. Że... Teraz nejaký kokoj. Ten zhořel, ne? Prlačky. Two, join group. Three, join group. Four, join group. Five, join group. Six, join group. Seven, join group. Eight, join group. Nine, join group. 10, join group. 11, join group. 12, join group. 13, join group. Ready, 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 no. Už jsou tam. Na hovno. Ten je tu zás... Naši ty. Co to máme? Co to máme? Tady tu armáru. Get in that vehicle. Vlezou, ne? Understood. Waiting. Standing by. Waiting. Standing by. Waiting. Ready. Standing by. Standing by. Standing by. Standing by. Thank you.
tady. Tunguska. Na prvo. Nemecka. Take cover! Copy! Po obědě půjdeme na ruský server. Něco like New Yorka. Changing mags. Yay. Out of ammo. Contact. Enemy soldier. Shit, we got a man down. Throwing smoke. Smoke out. Throwing smoke. Target neutralized. Smoke is on your back.
cover me! Reloading! Soldier, 100 meters, right up ahead! Changing mags! Riflemen, 300 meters east! Shit, we got a man down! Zero, zero, zero! Waiting! Boże. Co tam tu? AT soldier, 100 meters, run! Dupę, płucinę, Rifleman, 300 meters east. AT soldier, 300 meters northeast. AT soldier, 300 meters northeast. Data. Gelay. Hold on. Contact, AT soldier. Contact, rifleman. I've got him. I'm out. Wszystkie. Wszystkie martwi. AT soldier, 100 meters to the left. Na. Target down. Report in. Over. We got a man down. Throwing smoke! Na. Zakusty. Soldier, 200 meters, front! Szli? Co? Za domem. Well, sit rep. Shit, we got a man down. I'm gonna set him. I'm gonna set him.
Taky ne. Yeah. 0-0-0. Ready. Front. I need ammo. Target down. Changing mags. Merko, tandemovku. Rifleman, 100 meters left. Kde jsi ty, hore? Tady je. No, slava. Na zdarový letí. Ne. Ne, ne, ne. Pogačko. Co mám jedno? Zero, zero, zero. Ready for orders. Co? Za co? Nové, nováčky. 6,
join group. 10, join group. 12, join group. 13, join group. Helicopter, grid 104087. Ready. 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 Let's go. This thing. Okay. No to mnie kopla jeszcze. Wychodzi. Co to jest? Wyjadzić. To idzie o te skupiny. Out of ammo. Jak po stronie. Man, 200 meters to the left. Mówi anglicki. Co to jest? Man, 200 meters left. Left? Yeah, we go. O nie, pytała. Tady máš, jo. Soldier, 75 meters front. What's your position? 6. Sit rep. Ida. AT soldier, 75 meters front.
What? Man down. Ziel vernichtet. 0-0-0. Yeah. Ready. Damn it. Damn it. Listen, listen. They're coming. Sit rep. This team. I'm at the roof. Shit, we got a man down. 6. Join group. 12. Join group. 13. Oh, join group. Ready. Well, I ready. Ready. Маски. Co tam? A co w tym domu? Ej, trojko! Man, 75 meters, just up ahead! Covering fire! Cover me! Tam nie są. Nie są. Neutralized.
What? Helicopter, 300 meters, southeast. Report position. Soldier, 100 meters, front. Out of ammo. Это облатив. Блин. Набри. Набри то. А, ну-ка. Moving! Rifleman, 300 meters west. What's your position? Covering fire. Out of ammo. Damn, go. Back. On the move. Target down. Move. No. Moving. Helicopter, 700 meters, southeast. Okay. Report position.
Damn it. Sit rep. Eleven. Medic! Report in. Help! Robimy tam damy. Damy. Granat zabije. Ja sobie da się bije. Ziśkam za sesji. Stop.
Ty vole. Helicopter, one click, east. Sabí. Fast mover, one click, west. Helicopter, one click, east. Two, join group. Three, join group. Four, join group. Five, join group. Six, join group. Seven, join group. Eight, join group. Nine, join group. 11, join group. What's your position? Ready. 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 What's your position? Ready. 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 Down.
00. Oh. Ready for orders. So how are we there? Take cover. Roger. Soldier, have a collect. East. Cannot comply. Thank you.
guy? 0-0. Oh. Ready. No. Минус два. Move half a click. Southeast. On the way. No can do. 7. Fall back. 9. Fall back. Helicopter. 600 meters. South. 13. Rally up. 5. Return to formation. Там. Дай, дай. Дай, дай. Не, дай. Fuck, I'm hurt! 7! Return to formation! 9! Regroup! 13! Return to formation! 5! Regroup! Na minutu konec. Nejsou lajkný láska. What's your position? Так? Там. Цяла істота, а? Так уж ти старла. Маленько, ні. Чисто, дворня. Ніхто там не був. Regroup!
Saki. What about all? Come dead. Чем читаю ракету? Ракетовую технику. Ну так делай. Но. Доусен? Нет, это пятка. 13! Form on me! Абсолютно пятку. 5! Fall back! 7! Return to formation! 9! Fall back! Angela Merklová tady, ne? Angela ještě nevyšířila. Neobjevala. To ne, zbolíme. Jak ví. Na větra jen. To je to ne. No, konec. Konec. Oběd. Hrajem. Hrajem. Hrajte, muzika. Hraj. Dupeť, a tam. Přímo. Konec, oběd.